vole, kadeřník má volvrtek, vole, nebo řekl vám kadeřník, jak máš to je. Je to ty vole, tak já jsem nějaký pomotaný, vole, asi 20. nebo co to je, já jsem udělal takový nedopletený kousek, jo, ale je to pár možnalo. Jme na pičku, vole. To je to nedalej to, ale to je prdě. Dobré, proto otvíráme okenní rámy. Ale to jsem viděl před dvěma rokama, to byl takový 12. Když byl to na Čech, tak jsem měl, vole. Bodes? Pan yes, Boris? Yes. Pan Boris? Já si tady nechávám nějaký ještě. Já už jsem věděl, že kolik mu brácha je ten týpek, když podělal hrál ten podbal. Rrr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 
Forma. Na konopiští. Kohy, ne kolinu. Aha, na konopiští. No, tam je.